ty vole Leny. A jsem to opět já, oblíbený veterinář Kamil. Kamile! Nápad jistě dobrý. Výsledky nebyly dobré. Jo! Čus! Pomocí malíčku a palce pravé ruky vytvoříme takové jakoby hrabátko. Mazlínu. Z masa nutrí se dá připravovat cokoliv jako z jiného masa. Záleží na vlastní fantazii, závitky, rolátky. Můžeme ho využít na výrobu klobás, šunky. My se snažíme vlastně vůbec definovat, jaké užitkové vlastnosti ta nutrie má. Přátelé, já vám opravdu nevím. Já bych vám to neradil. Já totiž všecko sežeru. Zničit kotka. Zničit kotka. 3,5násobné hlídky. Proveď televizi zbraní. Inventuru skladu. Nalaďte ten klavír. Uvařte mi kafe a pak ho holte záda, já si jdu zatím zarybařit. Na rádiu Wave. Jsme 7 trpaslíků a máme problém. Jo, tak ten prsten hoďte do ohně. Ale my nemáme prsten, my máme Sněhurku. Jo, tak hoďte do ohně Sněhurku. Ale přece nemůžeme hodit Sněhurku do ohně. Jo, ale to pak máte problém. Jo. Velký dík, Bílý Helge. Deno. Deno. Vlastně státní hymna, no, já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, tak... A že vždycky pičovo letěs! Že vždycky pičovo letěs! A ty se máte i babřinečku, stojíš na pěkným kopečku. Ukaž piču! Aspoň jednu kozičku. Chceme vidět šušku! Mároš, ty si honíš? Lachmálek! Co to kurva, Richarde? Klídek, prdne ti cévka, budeš tahat nohu. Zase práce? Tak já teda jdu. Hlásím jednoho podvodníka a anarchistu. Vylákal nocleh a litr kmínky. To zas bude v Álejích nablito. Teď už toho mám dost a vymítím celý svůj chov. Ale ne, cringe. Holky a mašiny, záplaty na číny. Boubín. Nelíbí. My tu žijem na Jižáku, kluci, co spolu držej váku. Resl sem a resl tam. Mimochodem, já jsem tak trochu debil. Trošku. Malinko. Fakt? Jste sebranka těch nejstupidnějších magorů, hovat a idiotů, který jsem kdy viděl. Dobré ráno, čuráci! Mordíři a přátelé elfů! Zařval velký skřet. A tady, malá pelargonie. Jo, bude to fajn. Bude to monumentální, už to vidím před sebou. Myslím, že umím i trochu tancovat. Ty jsi z Arizony a já mám kinetózu, tomu teda říkám znamení. Nedělej si starosti. Co má s tím tak jede poprvé. No teď se směješ, ale počkej v zimě. Takže kočce musíš dát každé ráno užívání a z kotle nějak dost uniká kysličný uhlí a ty tak hodně větrej. Kočku do kotle. Chcem, co v písmu stojí! Stříhat po boji! Mároš, ty kokot! Máte ještě poslední přání? Ano.
Ano, píseň z reklamy na superděrovačku. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Zároveň to. To je hlavolám. No jo, to je hlavolám. Ale ne toto. Toto je hlavolám. Ano, to berem, pane, to berem. Nic neberem. Kecá. Běž, hamstery, schmy! Vidlákov. Obydlená zatáčka, díra po granátu, prdel zakopaná. Všechno tu smrdí hnojem a lidem čouhá sláma z bot. Ti do prdele, úplně si mě zblbnul. Dobře, vyříznu ti srdce. Hudební ceny Miloš 2022. Tvoje máma. Kretene blbej. Příště ti přismahnu koule. V noci teprve, vole, poznáš, vole, co je divočina záč, rozumíš, vole. Ale tak to... Vole. Jenomže, vole, jak já třeba nechápu, jak může někdo ztratit, vole. Vole, když jdeš na kopec, vole, jak jdeš furt do kopce, ne, vole, jak jdeš v kopce, jak jdeš blbě, vole, což je logický, vole. Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se proti tomu dá dělat. Naděje pár kapek jen. Ejky, beriky, neholí, pupíky, aspoň 100. Tohle.